Tak ahoj, já jsem tu zase a dneska bych vám chtěl ukázat, jak blokovat stránky. Je to spíš hlavně pro dospělé, když děti lezou furt na nějaké stránky, kam nechcete, aby lezly třeba na brutální hry nebo tak stačí dělat maličkou věc. Dáte spustit, napíšete tam Windows, systém, bla bla bla. To já vám dám samozřejmě všechno do popisku. Takže klikneme OK. A tady, jak máme to host, tak na to klikneme. Poznámkový blok, OK. A tady už máme nějaké předepsané, ale to vůbec nevím. Takže a napíšeme 127.0.0.2. To 2 tam musí být. A napíšeme třeba www.seznam.cz. Dáme uložit. Teď to ani nemusíme vypínat. Spustíme si svůj webový prohlížeč, já mám teda Mozilla, Firefox, a napíšu seznam.cz. A vidíte, stránka je bílá. U novějších Windowsů, pokročilejších, já mám teda XP, tak tam už vám to píše, ať to zkusíte znovu, ať to obnovíte. A tady vidíte, že stránka vám zůstane celou dobu bílá. Tak, a když to chcete zrušit, tak stačí jenom takhle vypnout a celý tohle smazat a uložit to ještě jednou. Tak, to už můžeme asi vypnout. A vidíte, Firefox dáme. Napíšeme seznam.cz. A vidíte, seznam jde normálně. Tak já vám děkuji za sledování a mějte se, ahoj.